Príjemné dobré ráno, Statier, tentokrát ale z poľskej strany my sa práve teraz nachádzame v dedinke Bialka. Dedinka Bialka sa nachází asi 10 km od hranic. Nachází sa zde toto známe lyžařské stredisko, no a práve tady sa jdeme podívať na jeden 3-hviezdičkový penzion. 15 lat temu pasły się tutaj tylko owieczki. Teraz mamy już cały kompleks, gdzie są wyciągi narciarskie, gdzie są termy i gdzie powstały obiekty, w których można zamieszkać. Macie zupełnie wybukowane? Komplet, fuj, wszystko. Wszystko zajęte. Penzion ma 50 pokojów, ale protože je dneska úplně plno, ale przez to si chcę skontrolować pokoj, zaklepu a uvidíme, jestli mě kdo pustí. Můžu jít dovnitř a podívat se na váš pokoj? Dvoulůžkový pokoj, toto by měl být asi zřejmě standardní. Tady vidíme přístýlku a tady je sociální zařízení, standard. Jak se vám líbí tady pokoj? How is the room? Dobře. Dobře? Dobře? Třetí raz tím pokoj. Třetí raz. Yeah, it's very good. Velmi dobré izby, hej? Yeah. Proč jste si vybrali tento hotel? It was quite close to the slope here. Velmi blízko lyžování. Yeah. Spokojný? Spokojný? Tak? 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 Hodnocení pokoje, útulný, dřevěný, teplý a proto dávám 4 hvězdičky z možných 5. I tady si jdu zkontrolovat jídlo a jdu udělat přepadovku. Pojďme. Můžu něco okoštovat, ochutnat? Moge? Tak. Gulášová polévka, ano? Tak. Tak ochutnáme. Stále usmievate, ste veľmi milí, pozitívna energia. To dobré. A ako to robíte, prečo? Tie hory tu, či? Nastavenie pozitívne. Pozdravujem všetkých krajanov. Ako vám chutí jedlo? No, bardzo dobre. Dobre? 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 Dobre. Poľská kuchyňa tradičná, dobrá je? Dla nás tak. Bardzo, falom sa. Veľmi dobrá, ale nie je dietná. Nie, nie, nie. Dietná nie. Poznáš slovenské jedlo? Nie. A brinzové halušky? Nie. Prídeš na Slovensko a chutnáš halušky? Prijade, spróbujem, budem to znať. Ja som si objednal 3 tradiční polská jídla. Polská kuchyně mi opravdu chutná. Nemôžu hodnotiť inak než 5 hviezdiček z možných 5. Přicházím do hotelového wellness. Měla by se tady nacházet jedna parní sauna. Tady vidíme výřivku. Den dobrý. Tady vidíme ještě knajpový lázně a tady by se měla nacházet ještě finská sauna. Ako se máš? Dobře, děkuji. Dobře, co tu robíš? Jsem fyzioterapeutem i masažistou. Co hovoríš, babi, teraz nikto nás nepočuje na slovenských mužov? No, přistojně. Pěkný. Tak, to očiviště. Toto velmi zhodnotím jako 3 hvězdičky z možných 5. Největší atrakcí této lokality je samozřejmě toto lyžařské středisko za mnou. Nachází se zde 9 lanovek a 13 jezdových tratí, no a kromě toho se zde nachází ještě 1 akvapark. Zaujímavosťou tohto strediska je to, že naozaj nikdy nespí, teraz už bude čoskoro 10 hodín a ako môžete vidieť, nielen vleky stále ťahajú, ale aj obchodíky. Tutaj máme srdky. Siri? Siri, tak. Nechcete ísť spať? No, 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 nie, nespať, ešte nie na nás čas, ešte treba pozjíždame. Ešte 2 hodiny, ešte budete lyžovať. Ešte tak. Lyžování v tuto hodinu je opravdu unikátní a proto mě nezbývá hodnotit jinak, než dát plný počet bodů, to znamená 5 hvězdiček z možných 5. Aké bude celkové hodnotenie? Víš co, Kika, ja musím říct, že som veľmi nadšený jak z hotelu, tak z této lokality. Toto stredisko naozaj nikdy nespí a keď sa pozriete, tak už bude takmer 10 hodín a tuto stále žije. A víš co, Kika, ja si myslím, že by sme si to měli ověřit, jestli tomu tak je až do rána. A keďže našu prácu berieme veľmi zodpovedne, tak Aleš, tentokrát s tebou súhlasím. Krásne ráno! Ahojte!